Dneska jdeme vyzkoušet moje nové velké nástrahy. Jdeme opět na rybníček, kde jsem chytil svoji první štiku, ale myslím si, že teď už by to chtělo větší a lepší rybu. Tak jdeme na to. Tak jo, jsem tady. Mám tady svoji tu jednu z těch větších nástrah a pojďme teda začít chytat. Už jsem tu dlouho nechytal, tak pojďme otestovat, jak moc tady jsou ty ryby aktivní. Jo, ta lítá dobře. Jo, hejbe se moc dobře. No to snad přijde nějaká větší štíka dneska. Ty krás, tak to bylo hodně těsný. Ale pojďme. Ty kráso, ale dobrý záběry. A hodně dobrý záběry. A jeden, pojďme. Že cítím furt nějaký záběry, ale to nejsem si, jestli to bude ryba. Ale doufám, že se teda dneska nějaká ryba podaří. Výborný náhod. Tak jo. Vlastně to je asi poprvé, co chytám s takhle velkou nástrahou, ale vlastně si nejsem jistý. Pojedem pomalej. Je tam ryba.
nevím, co to zatím je, ale máme rybu a je dobrá docela. Jo, vezmeme si podběrák. Máme ji tady, jo, to bude dobrá. Tak se ji pojďme. Ne. OK, po druhý. To si děláš srandu. To byla dobrá štíka. 50, 56, ale utrhla se mi. Škoda. To byla celkem dobrá ryba, ale opět se mi utrhla, to už není možný. Takže vidíme, že na to určitě reagují. Štíka dobrá, 55-60. Po tak 10 až, no to i míň, hele. Po tak 10 minutách chytání se tam dobrá objevila. Pojďme, snad bude ještě nějaká. Snad tam bude. OK, nevadí, chytáme dál. Doufám, že přijde ještě jedna. Mohla by. Nevadí. Tady bude ještě jedna, jak jsem říkal. A tam to byla dost dobrá. Zase by to byl můj rekord, protože jsem chytil, že jo, tady jenom tam tu menší. Mám, snad teď už nespadne. Mám rybu. Pojďme. Jestli spadne, budu fakt naštvaný už. No, ta bude asi menší trochu. Pojď sem. No! Není malá. Ty kráso, pojďme. Klid. Ty kráso. Já nedokážu. Mám ho, pojď vždycky do podběráku. Nespadne, pojď sem. Nedokážu, kámo. Berem to. Pojď. Ne, kámo. Je tam. Máme ji tu. Je dobrá. Klid, kámo, hlavně klid. Vydáme jí to. Změříme ji. Je hezká.
Takže jo, takže chytil jsem větší, tentokrát štítu. Nejsem si jistý, jestli to náhodou nebyla ta stejná, která mi spadla, to nevím. Ale povedla se super 65 měla, měřil jsem to, můžete mi věřit a jdeme chytat dál a doufám, že dneska toho chytneme víc, protože se zatím hodně daří na tuto nástrahu. Jdeme na to. Přišel tamhle odsud zleva, jestli to vidíte. Třeba tam odsud přijde i další. Byla pěkná, je 65, no. A hrozně se mi na to dávají listy, takže. Počkej, nástraha je špatně zapíchá. To musíme upravit. Dobrý. Tak jo, pojďme dál. Tak tam ještě větší štíku. Jo, i sandáta. Do prčic. Dobrý. Ale z mých zkušeností jsem tady zatím, že jo, dělal pouze štíku. A třeba přijde i nějaký sandát. To uvidíme. Záběr je lehký. Tak jo, dneska se nám tedy podařilo chytit 2 štíty, jednu z toho jsme dokázali vytáhnout, druhá bohužel spadla. Tak jo, díky, že jste koukali na toho video, zatím čau.